do soutěže Věda fotogenická jsem se zapojil po druhé nebo po třetí. Poslal jsem více fotografií do letošního ročníku a vypadá to, že se umístila tady ta jedna. Na tady této fotce vlastně vidíte detail části květu zvonku a tady ty modré vlastně vybarvené můžete vidět i jednotlivá pilová zrna, které vlastně ještě během přípravy i na tom vzorku zůstaly vlastně zachovány a pomocí skenovacího elektronového mikroskopu jsme vlastně tady tyto detaily mohli tady takto zachytit. Na této fotografii je vlastně zachycena žláza nebo detail žlázy, té snovací žlázy od chrostíka Rheocophila fasciata. Tento snímek vznikl při návštěvě pracoviště Univerzity Karlovy na Sokolovských výsypkách, kde se studuje vodní režim daného území a výměna ekosystémová, výměna oxidu uhličitého mezi studovaným ekosystémem a atmosférou. To je vlastně to, co děláme na našem oddělení na Ústavu výzkumu globální změny Akademie věd. Tato fotografie vznikla v rámci testování různých typů příprav biologických vzorků, kterými se zabývá náš tým Mikroskopie pro biomedicínu na Ústavu přístrojové techniky. A na tady toto téma testování různých příprav právě vznikla i stáž. Snímek vznikl v laboratoři mikroskopie a histologie na entomologickém ústavu biologického centra v Českých Budějovicích. Vznikl v rámci spolupráce s laboratoří molekulární genetiky pana profesora Michala Žurovce. Jehož laboratoř se zabývá studiem adenozinové signální dráhy. Jedním z členů této signální dráhy je také koncentrativní nukleosidový transportér, jenže důležitý pro správný průběh spermatogeneze v organismu od 100 milky. Snímek jsem nazval Jak rostou knihy, protože ty cyprisové jíly díky té lískovité odlučnosti mě připomněly vlastně jakoby knihu. A tady zrovna ten pravý úhel. Působilo to na mě dojmem tak, jakoby tam byla vlastně nějaká buď stará kniha, nebo nově rostoucí. V průběhu tady této stáže vlastně vznikaly jak tady tato, tak potom ty následující dvě fotky. Jsme testovali různé způsoby příprav, protože pro pozorování v elektronovém mikroskopu potřebujeme biologický materiál speciálně připravit, protože obsahuje velké množství vody a my tu strukturu potřebujeme zafixovat, ale taky zbavit ho té právě vody. A už vlastně po odpozorování v rámci elektronového mikroskopu, kdy vznikají teda černobílé fotografie. Tady tyto vzorky byly odpozorované mojí kolegyní Kamilou Hrubanovou, na které bych ráda tímto poděkovala. A ty fotky už toho mikroskopu hnedka byly velmi zajímavé, tak jsme se rozhodli, že ještě trochu vlastně upravíme a právě pomocí potom Photoshopu jsem tady tyto vzorky dokolorovala. Na snímku je průřez s vaskem dospělých spermií od 100 milky Drosophila melanogaster. Žluté organely jsou vlastně bičíky spermií. Právě když máme žlázy z nějakého, tady ty snovací žlázy z nějakého většího organismu, jako třeba z housenky Hyalophora cecropia, kde ty žlázy jsou už opravdu velké, tak tam bychom je nikam ani pod stereomikroskop bychom je nenandali, takže sahneme potom fotoaparátu s tím makroobjektivem, který jsme si díky této soutěži pořídili. Tady tuto soutěž už jsme o ní slyšeli, myslím, i před rokem, před dvěmi. Velmi mě zaujaly vůbec ty fotografie, že je možné vidět opravdu takové malé umělecké díla úplně v místech, kde by to člověk opravdu nečekal. A velmi se mi líbí, že se tady toto dostane i k široké veřejnosti a právě můžeme jim ukázat, že opravdu ta věda není nudná a je opravdu krásná. A myslím si, že spousta těch fotografií, co se tady dneska i v předchozích letech vystavovali, tak to opravdu jenom dokazuje, že videa je prostě úžasná.